pozastavil už téměř jistý gol. Trošku z jiné planety zákrok. Tady vidíme Triga při střele, podívejte se na tu hokejku. Jakým způsobem on ji při té ráně prohne. To je lukostřelba svým způsobem, jakou do toho dává sílu. Já to pustím dál, ta střela doletí až na slovenského golmana, který ji neudrží. Teď vidíte, že se teprve snaží zorientovat, že se snaží uvidět ten kotouč, kam se odrazil. On jde sem na levou stranu a v podstatě ta backendová dorážka není jednoduchá. Navíc ten kotouč se vrtěl, ale Nor ho trefil velice dobře, ale Laco vytáhl zákrok jako z pohádky. Svou širokou holí dokázal ten kotouč sklepnout na zem, v zápětí ho přilehnout a přikrýt lapačkou. Ještě to uvidíme z té obrácené strany, z té zadní kamery, že opravdu tohle svým způsobem štěstí a svým způsobem obrovský kus šikovnosti od slovenského golmana. Ladislav Naď s Valachom a Švarný, Milan Švarný nevyhodil puk, dokonca zlomil hokejku, tak to je neskutočná smola teraz proti dvom hráčom s hokejkami, 6 talianskí korčuliari. Ihnačák, Johnsonova strela, Sullivan posunul Skandelovi. Skandela, krásny zákrok Laca proti Ihnačákovi aj proti Di Kazmirovi. Tak nestačí len jeden betónom, stačil aj druhý lapačkou. A tak som si pomyslel, keď som videl len našich dvoch hráčov s hokejkami, že túto situáciu môže zachrániť len Jano Laco. Tak sa aj stalo. To boli zákroky. V krátučkom časovom úseku po diagonále ho rozpohybovali pravým betónom.